Děti. Okay. A mě se vždycky zvedalo žaludy, když to říkali. Jak budou mít ty děti, jak to mají promyšlený, že si srazejí úroky těma dětma a budou mít díky tomu daleko dřív, třeba už za 20 let, splacený ten kovral s tou hnusnou stěnou. No a proč? No by to měli všichni. To je to, že to nejde.